Vítám vás zpátky u dalšího let's play na Pokémon Soul Silver. V minulém díle jsem si vydobila odznak Hromovej a teď už nezbývá nic jiného než jít na Route 6 a pozbírat zase další věci, které se tady nachází a bojovat s dalšíma trenérama. Omlouvám se za kvalitu zvuku, pravděpodobně bude blbnout, protože z nějakého důvodu prostě má moje nahrávací zařízení teď prostě nějaký technický potíže. Už předtím se mi smazal veškerý můj komentář, takže teď to vlastně dělám znova. Bohužel. No, tady do té trávy jsem šla, protože jsem se chtěla podívat, co tady vlastně žije, ale žije tady Pidgey, Bellsprout, Meow, Magnemite a Abra, takže všecko, co mám. Takže žádná novina. A ve vodě je Psyduck, Golduck, Magikarp a Poliwag, takže nic to bych neměla. Tady máme Double, já totiž nevím, co oni mají, takže nechám, co je první v řadě. Tak tohle se mi podařilo pěkně občurat. No tady to, jak mi furt volá, že nakupuje, já jsem si říkala, že bych jí asi pak za ní šla a řekla jí, že už u ní nechci nic spořit, že už nechci posílat žádný samý berry, akorát nic jiného pořádně neposílá. No tak to by tady byli trenéři všichni. Tady z nějakého důvodu stojím strašně dlouho, fakt netuším, co jsem vyprávěla teda. No nicméně, hnedka tady nahoře už je město Saffronia City, kde si hnedka dáme další zápas o další odznak. No tady mi řeknou, že je zavřeno, dokud se nevyřeší nějaký problém. A je to nějaká spojka, nějaký podchod. Tady se dojdu podívat, jestli není něco schovaného, nějaký item. A pak už rovnou do města. No, tohle by mělo být největší město v Kanto, v regionu. Tady je domeček Mr. Psycha. Takový pěkný název. Nicméně, když si sem dojdete, tak dostanete útok. Psychokinéza vlastně. A to je jako hodně dobrý silný útok, ale já to nemám koho učit. A myslím si, že se bez něj obejdu. Jo, pak je tady. Tady jsou nějaký velký kanceláře Sylph.co. Jestli si vzpomínáte, tak tak od nich byli i raketáci, některý ty vědci, odsaď pocházeli. Tady mi řekne, že výtah je mimo provoz, protože došlo k poruše elektrického přívodu. Ale dáme nějaký upgrade. Nikde se to prý nedá koupit, ale jako nevím přesně, k čemu je to dobrý. Obsahuje to nějaký prostě data. Jestli je to na toho Porygona, nikdy jsem na to nepřišla. Pač jsem nikdy ani Porygona neměla. Co mi řekne tady paní? Vítejte v kanceláři. Fajn. Tady nevím, proč jsem se šla. Na to jsem se šla dívat, to fakt nevím. Jo, jestli nepotřebuji vylečit, než dojdu k tomu. Než dojdu k boji. Jo, tady jsem se šla podívat do baráčku. A mě řekli, že mají dceru, která všechny napodobuje.
No, její máma jí řekne, teda mi řekne vlastně to samý. A já tam za ní půjdu nahoru a ona bude napodobovat i mě. Ale ve své podstatě nevím moc, k čemu je to jako dobrý. Tady jsem si myslela, že má tolika Pokémonů, ale oni jsou to panenky. Tak. Kam jsem dorazila potom? Jo, tady je ta vlaková zastávka, která vlastně vede ze From City do Goldenrod, ale pač nefunguje elektrika, tak nejezdí. Takže to v průběhu hry nějakým způsobem budu spravovat. No a tady už je vlastně poslední věc, tady je dojo. Fighting dojo se jmenuje. To je tohle a tady je to fajn, tady člověk potom dostane možnost bojovat se všema trenérama, respektive se všema gym leaderama. Ale až potom, co získá všechny odznaky. To až později budu se taky tomu věnovat. No a tady je gym. Tady je specialita na psychický Pokémony, takže dopředu dám Arena. A jdu skákat. No, tady já jsem mu nechtěla na něj používat nějaký budící přípravky, protože on mi neměl de facto co udělat, tak jsem neplejtvala, nechávala jsem se to na případ, že to bude později někde víc k využití. No, nevýhoda, že ty psychický Pokémony opravdu většinou mají jenom tu psychokinezu, takže tím se mi teda úplně znemožnila na mě útočit, že ty ostatní věci, co uměly, bylo většinou nějaké jenom boostování nebo něco, takže to jim bylo většinou tak ničemu. A Eren je pěkně takhle vyřídil tou Dark Pulse, vlastně v tamzištině se to jmenuje. Je to opravdu silný a šikovný. No, pak jsem tady taky říkala to, že se mi líbilo, když jsem šla na Luigi právě s Erenem, čímž jsem jí vlastně úplně vyblokovala tady ten psychický útok, takže obdobným způsobem bych si pak zašla na toho Ho-Oha. Ještě je ohnivej, takže mě napadlo, že bych možná pak použila Levu, protože jak jsme se dozvěděli, tak ona je imunní vůči ohni, respektive přesně když se na ní útočí ohněm, tak je silnější o to.
No já jsem vždycky s tím Nagivem měla hrozný potíže právě kvůli těm psychickým Pokémonům. Aha, ale už jsem se dostala k líderce. No ale tím, že mám dneska, nebo teď koncovou Arena, tak to je úplně o něčem jiným. No vynechala jsem sice nějakýho předtrenéra někde, ale nevadí. Zraněná nejsem, takže když se trefím na schodiště, tak můžeme na věc. Věděla jsem, že přijdeš. Už před 3 rokama jsem měla vizi, ve kterých jsem viděla tvůj příchod. Jde ti o můj odznak. Nebojuju zrovna ráda. Ale jako gym leaderka je to moje povinnost předat ty odznaky těm, kteří se prokážou jako toho hodni. Takže jestli je to tvoje přání, ukážu ti moji psychosílu. Taková síla v mojí vizi si byla mnohem slabší. Očividně nedokážu tu budoucnost až tak přesně vidět. Ale dobře, tady je ten odznak, zasloužila se za. Měla jsem obavu, že bude dělat větší problémy ten její Espeon. Přece jenom je to příbuzný mýho Arena. A jak víme, tak Arena je docela fakt velice odolný a není to s ním jednoduchý, ale to je naštěstí. Jsem si vybrala lepší variantu. Tak, tady ještě podniknu takový pokus najít toho trenéra, kterýho jsem předtím minula. Myslím, že tohle je on, že jsem ho našla, jenomže asi díky tomu, že už jsem vyhrála ten odznak, tak už se mnou bojovat zkrátka nechce. Takže... bohužel. Pak jsem si říkala, že se asi nakonec ani nedostanu ven, protože jsem se tam zase do toho zamotala. Ale... nebylo to tak hrozný, za chvilku jsem se dostala ven. Takže když jsem se takhle vymotala, tak už jsem se pak na to vykašlala. No, takže jsem se šla teda vyléčit. A pak už na další město, tady jsem se došla pro ty její balíčky. To mi furt posílá, jo, to se to byly samý bery, takže příště určitě tam nějak zaletím a řeknu jí, že už prostě u ní nechci spořit, protože
Je to zbytečně plejtvá. Hnedka troje. No a ty bery zase až tak nevyužívám. Vlastně skoro vůbec. Jo, tady jsem ukazovala, že vlastně z tohohle města se dá jít na všechny možné strany. Ze spodka jsme přišli. Já se vydám doleva. Pač nevím přesně, na který směr mám jít, ale ona mě hra ukáže sama, jestli tudy mám jít nebo nemám. To už jsme si vyzkoušeli. Takže tady máme jenom T7, já mrknu, co je tohle. Nevím, co je Food Blood. Ale je to zase nějaký další tunel, ale je zamčený. Pak je tady nahoře leží nějaký item, tak poté jsem si došla. Protože jsem nevěděla, co to je zač, tak jsem se koukla a zjistila jsem, že je to item, který když ten druhý Pokémon použije atrakt, tak mě to tohle jakoby vylečí z toho. No. Tady na mě skočil Persian, což mě poměrně potěšilo, protože já mám vlastně chycenýho Meowa a kdyby se mi povedlo chytit Persian, tak bych nemusela tam toho expit. Ale jo, jak si když porovnáte ty levely, tak bohužel. Takže to nemá šanci nějak ustat. Takže já pak na tohle ty zase potom půjdu až mimo záznam chytit s nějakýma menšíma Pokémonama, abych si je nezabila. Jinak tady zase nic jiného než je, než nic jiného. Nevím, mohli to udělat podle mě teda trošku pestřejší. Tady myslím, ano, když jsem se koukala, že mi to přišlo podezřelý takový výstupek, no. A máme hnedle další město. Takže jsem se šla dívat, co je tu zač. Tady je nějaká herna. Jo, tenhle ten týpek, který mi prozradí, když mě nějakého Pokémona naučím tu craft rezerve, tak jaký bude mít typ toho útoku, tak jsem se teda, když jsem tam vlezla, tak jsem se zeptala třeba snad jedna náhodně a řekl mi, že kdybych ho to naučila, tak by používal jedovej útok. No a tady vedle v té herně jsem nepořídila nic, pač nemám žádný, asi nemám nic, jakoby sásku, prostě nemám asi žádný peníze. Říkali, že mám, že musím mít něco na ty peníze, ale nevím přesně, kde to teď konce dá sehnat a ani mě to nějak moc nelákalo. Golden Rocity se dá taky takhle hrát. Jestli to je ta samá hra, to fakt nevím. Ale netřeba. Tady byl taky ještě nějaký barák. Jo, tady je nějaká restaurace, ve který se mnou nikdo nemluví, protože mají všichni plnou pusu. A když jsem se pak zeptala tý hlavní jakoby vedoucí, tak mi řekla, že bohužel mě nemůže obsloužit, protože je tady moc lidí, ale jestli chci, tak se můžu dívat, jak ostatní jedí. Takže to bylo výborný. To je ona, ta vedoucí, nevím, čemu je tenhle barák dobrý. Možná jen tak. Tady přes ten stromeček potom se dá dojít k Gimu. Tady tato cesta mi taky přišla silně podezřelá, takže jsem se koukla, jestli tady není náhodou nějaký item. Našla jsem AP+. To samé podezření ve mně vyvolala tato cesta, ale tady nebylo nic. Ale hezký město, se mi asi líbí možná skoro i nejvíc. Cerulean City, jestli se nepletu. Tady je nějaký velký obchodák nákupní. Ne, Celadon City je to. No tady se pak
než mě to zlákalo, že se budu podívat, co tady prodávají, ale pak jsem si říkala, že spíš půjdu. Na ten další odznak, když už jsem tak rychle došla do dalšího města. No tamhle stojí takovej týpek, toho si určitě těším na tepeč, vypadá úplně jinak než všichni ostatní. To je lídr z Pokémon Platina, případně Diamant a Perla. A nevím, proč je tady, dáme nějaký mozky. A já vím, že jsem si tady strašně dlouho lámala hlavu, odkaď on je, ale název toho města fakt nevím, to si zase až tak nepamatuju. Nicméně Pokémona Platinu mám a budu ho taky hrát, nahrávat, takže tam ho zase potkáme a tam pro změnu v té další hře potkáme zase trenérku z Johta. Mají to takový hezky propojený. No, z nějakého důvodu mi tady dají nějaké tyhle ty masky. Ty slouží k tomu zdobení těch Pokémonů, což já absolutně vůbec nevyužívám. No, tady jsem se rozhodla, že si to prohlídnu až příště. Ještě jsem našla nějaké dveře, nějaké byty, tam jsem ani nešla. No a protože k tomu gymu je potřeba se prosekat, tak jsem si šla vyměnit Pokémona. Odložila jsem Chika, protože na travní stadion travního Pokémona asi úplně dvakrát nemá efekt. Takže toho jsem odložila, vzala jsem si Scytra, který umí cut. A můžeme na věc. Tak hnedka do popředí jsem si šoupla oheň předvídatelně. Škoda, že třeba Darien má ledový útok, který je taky na ty travní dobrý, ale zase má nevýhodu, že je zároveň vodní. Ale má v plánu používat jenom levu. Ohnivý útoky má pěkný, rychlá je, takže jsem do ní vkládala dost velký naděje. Takže tady máme teda travní gym. Jak vidno, je potřeba s sebou mít ten kat i tady. No, tohle zase bylo pro mě, já jsem absolutně zase vůbec netušila, kde mám chodit. Vždycky, když jsem někde našla nějakou cestu. Otrávili, to jsem nechtěla riskovat, aby příliš takhle rychle jsem o ní přišla. Takže jsem hledala něco, čím bych jí mohla zbavit té otravy aspoň. A trošku nějaké poléčení taky umí províst, i když jsou to ty malinký tranky, ale to nevadí. To si myslím, že jsem uznala už jako dostačující. Tak jsem zase šla bloudit. Jo, tyhle ty věci, to je pro mě. Tak jo. Už jsem našla cestu. Tady jsem se k ní snažila dostat nějak jako čelem, ale to se mi nepovedlo. Komický, že to už se sleduju zpětně, tak jsem do ní došla zezadu.
No, k té lídace už to není příliš daleko, ale... No, už se nevím ani, kudy jsem se vlezla. Líderka má taky už Pokémony docela solidně vysoko, všechny přes 50. Takže to mohlo být zajímavý, ale stejně jsem si věřila, že s tím ohně nebude zase až takový problém. Tak koukneme, co má tato poslední nádhera u sebe. Říkala něco o tom, že ráda mluví temnýma hlasama nebo s temnými hlasy. Podivný individua. Já mám pocit, že Lea už se asi žádný útoky takhle jakoby levelováním učit nebude, protože už je na 46. levelu. Já mám pocit, že to je to samé jako s Raichu, že jakmile ho vyvinete tím kamenem, tak on prostě dělá to na mě ten dojem, že prostě už se žádný útoky další neučí, protože tam není u něj ani psáno, že na tomhletom levelu tohleto a na tomhletom tamto. Jo, jako to je u toho Vulpixe nebo u Lei. A teda u toho Vulpixe nebo Pikachu, mi tady zase vřeští kotel dveřma. A takže mám pocit, že už se nenaučí ani ten Extreme Speed, což je škoda, že to je velice hezký útok. Mám pocit, že ona tu, jakoby, že ho tam má psaný, ale jako nevím, jako jak, prostě netuším. No, tohle to byl omyl, že to jsem se uklepla tím, jak jsem tam dala ten ohnivý vír, to jsem nechtěla tak zdržovat. No, ale nic na škodu to nebylo. Bude to stačit? Bude, tak fajn. No vidíte, takže můžem si jít pro další odznak. Z nějakého mě nepochopitelného důvodu se ten odznak za psychický Pokémony jmenuje Močálovej. Nechápu jako souvislost teda s psychikou, ale dobře. No a ten travní... Myslím, že se jmenuje Duhovej. Se schválně ještě kouknu, jestli opravdu, ale... Je hezký, myslím, že se mi asi líbí nejvíc. Ale myslím si, že se jmenuje Duhovej. Schválně se přesvědčím. Ano, je to duhový odznak. Ahoj, to máme krásné počasí, že? Hnedka bych mohla usnout. Jmenuji se Erika, jsem gymleaderka v Celadon City. Je, ty přicházíš z Jota, říkáš. No ne, to tě ráda poznávám. To bylo od ní fakt strašně clever teda používat útok, který zesiluje ohnivý útoky. A je sice moc pěkný, že travní Pokémony při tom slunci jako jsou rychlejší, ale bylo málo platný. Tak jo, takže další odznáček.
je ohromená, takže mi dá ještě další útok, jak už bývá zvykem. No, takže mě čeká zase cesta zpátky. Tak kouknu, co jsem to dostala, Gigasaur. Jo, jo, to jsem si říkala, že bych zkusila, jestli se naumí učit Chico, tak mi došlo, že ho sebou nemám, takže jsem to zase zavřela celou akci. No, tady jsem se teda vydala zpátky a vzhledem k tomu, že už jsem zase nevěděla, kudy mám jít, tak jsem si říkala, že toho vás ušetřím. Takže díky a zatím čau.